Vítejte v mé škole pro ženy. Jmenuji se Lenka Černá a jsem koučem, učitelem a mentorem. Ráda bych každou z vás naučila, jak se v životě cítit dobře a být šťastná. Ve vaší práci, v penězích, ve vztazích i ve zdraví. Prakticky a jednoduše. Tak pojďme na to. Hledáte si životního partnera a nevíte vlastně, jak vůbec poznat jeho skutečnou tvář? Každý z nás se na začátku vztahu nějakým způsobem projevuje, zůstává ale otázkou, jaký bude za půl roku nebo rok. V dnešním videu bych vám ráda ukázala, jak poznat skutečnou tvář našeho partnera pomocí jednoduchých dvou praktických metod. První metoda pro rozpoznání životního partnera se jmenuje Přátelé mých přátel. Jakým způsobem funguje? Velice jednoduše. Nechte se pozvat od vašeho partnera mezi jeho přátelé a kamarády. Poté jen bedlivě sledujte, jakým způsobem se chová. Jestli se chová pořád stejně, anebo se chová jinak. Metoda Přátelé mých přátel říká jasně. Pokud se partner chová jinak, znamená to, že se ve vztahu jednoduše přetvařuje. Druhá metoda pro rozpoznání životního partnera se jmenuje metoda vnitřního trku. Určitě znáte ten moment, kdy vás něco vnitřně pozastaví neboli trkne. Například, když jdete s partnerem do restaurace a partner je hrubý k servírce, dá jí nízké spropitné a vás to vnitřně nějakým způsobem zarazí. Metoda vnitřního trku jasně říká, pokud se vám takové situace s partnerem opakují stále dokolečka, budou se vám opakovat i po zbytek vašeho partnerského života. Zda je pro vás nový partner ten pravý a jestli s ním můžete žít celý život, to poznáte maximálně do půl roku vašeho společného života. Nebojte se tedy partnera pořádně prověřit, abyste si byla jistá, že strávíte celý život s člověkem, který je skutečně hodnotný a dobrý. Každá z nás je strujcem svého štěstí. Nikdy na něj ale nemusíme mít praktický návod. Já vám jej ráda dám. Jmenuji se Lenka Černá a jsem průvodcem na vaší cestě za dobrým pocitem.